Naše rodinná firma Pila Pešil se již více jak 20 let zabývá pilařskou výrobou a zpracováním dřeva. Zaměřujeme se především na produkci řeziva ve stavební a truhlářské kvalitě. Rodinná atmosféra firmy dotváří naši práci a spokojenost zákazníků i zaměstnanců. Zpracováváme také veškeré dřevní zbytky na štěpku, pilinu a kůru pro elektrárny i teplárny. Kamenářská divize vám nabízí ty nejhezčí povrchy kamenné deskoviny téměř ze všech koutů světa. Naleznete zde inspiraci také do bytových interiérů. Baví nás výzvy a nové technologie v souznění s přírodou. Vracíme jí také zpět to, co ona dává nám pro další generace.